Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa ze hry Forza Horizon 2. Máme tady náš třetí díl a ještě předtím, než se pustíme do samotného závodu nebo do samotného dalšího ježdění s tímhle BMW Z4, tak bych vám chtěl poděkovat za strašně, ale opravdu strašně velkou podporu u předchozích dvou dílů, protože, abych řekl pravdu, nečekal jsem to u této série. Říkal jsem si, ano, sice auta jsem ještě nenatáčel, takže to bude něco nového, ale takovouhle podporu, jakou zatím tato série má, jsem opravdu nečekal. Tím pádem doufám, že tato podpora bude stále pokračovat a že si tady tuto hru budete stejně jako já stále velice dost užívat. Každopádně, v tuto chvíli již nebudu zdržovat, podíváme se, kde máme nějaký další závod a vydáme se hnedka na ten závod, pokud se mi to... Tak dobrý, já už jsem na to byl, aha, dobře. Podíváme se teda semka, máme tady nějaký okruh, proč by taky ne, dojedeme tam a vyhrajeme zase nějaký ten závod, co vy na to? To myslím, že je úplně nejlepší možnost. Tak dobře, tak jsme tady hnedka stražili, tady nějaký chudák pán tady jede ve Francii, tady s nějakým vínem si tady pro manželku jel a já jsem ho tady hnedka srazil, to se volám samozřejmě. Každopádně v tuto chvíli už by měla být kamera trošičku jinde. Je to i kvůli tomu, že jsem si to vůbec neuvědomil v té první fázi, ale vím, že tam vám zavazela. Tam vám zavazela, protože tam byla vlastně, tam byl pořadník potom u závodu, takže by měla být asi nejspíš někde vpravo uprostřed. Což teda vy už určitě vidíte, pokud to není vpravo prostřed, tak jsem dala prostě někam jinam, kde to ještě méně bude zavazet. Úplně jsem si dokonce i říkal, jestli ta kamera je vůbec důležitá, ale potom jsem si zase říkal, už jsem si na to tak nějak zvykl, vy jste si na to už taky zvykli, tak proč jako sakra ne, no. Každopádně jsem velice rád, že mi i tak nějak vždycky pomáháte, co se týče toho všeho okolo, to znamená, že jste mi třeba řekli, že tam ty závodníci, jak můžete vidět, ty přezdívky české a podobně, tak jsou opravdu ty lidi a jsou to lidi, kteří tady tuhle hru mají a tím pádem se jim vlastně ten styl jejich jízdy vlastně tak nějak ukládá pro ty ostatní a tím pádem oni jezdí v podstatě stejně, jako kdyby jezdili opravdu ti závodníci, což je celkem pěkně udělaný, vím, že už to bylo i v předchozích dílech a je to pěkný prostě, je to pěkný, tím pádem můžete jezdit občas i se mnou, pokud byste tady tuhle hru hráli a měli mě přidanýho právě na Xboxu, tak proč sakra ne, to je celkem fakt taková jenom maličkost, ale mě to strašně potěšilo, že to je něco takového. Každopádně už se musíme připravit, protože tady není nic jako 3, 2, 1 teď, ale prostě jenom go, get ready, go, ale to nám nevadí, to nám nevadí, my to prostě zase nějak my to zase nějak očítujeme, ne očítujeme, ale budeme si muset zkrátit nějakou tu trasu určitě přes obrubníky, možná trošičku přes trávu, sorry kámo, co jsem nechtěl, protože přece jenom víte, že já to auto ještě nemám úplně nějak vytuněný a tím pádem nemám úplně, já jsem zatím nejrychlejší auto tady ze všech, ale naše řidičské schopnosti tomu dodají tu správnou alchymii k vítězství, to znamená tady tohle byla ta naše správná alchymie, jezdit přes trávu, to nám pomáhá. Tak, ty máme vedle sebe krásný auto tady vpravo. Škoda, že nejsem úplně znalec aut, jinak bych vám tady říkal, co zrovna předjíždím a podobně, což samozřejmě možná někteří z vás víte a říkáte si, Ježíš Maria, já lelku, jak to jsi nepoznal, co to tam bylo za auto, ale já se budu radši soustředit na jízdu a vy budete můj kopilot, budete můj passenger messenger, který bude se koukat po okolí a bude si moc užívat právě tady ty auta. Vlk 1508, tak to je taky, myslím, že někdo z mého friendlistu, kdo jezdí, za mnou je Klemoa.cz, taky určitě nějaký závodník. Ale my už jsme třetí, tak a tu kameru dám určitě doprava do prostřed, tak to na to koukám, tak vlevo by se to nehodilo, tam je až to mapa a podobně, takže vpravo prostřed to bude úplně ideální, si myslím, i pro vás, i pro mě. Každopádně měli bychom zrychlit, máme před sebou ještě druhé kolo, ve kterém bychom měli přijít ještě minimálně tady tyhle dva závodníky, protože samozřejmě... ne, dobře, tak jo. Myslel jsem si, že to ubrzím trošičku víc, dupl jsem na to krásně, ale bohužel nedostatečně. Každopádně minimálně na to druhé místo jsme se v tuto chvíli dostali a máme před sebou ještě jednoho závodníka, zatím ale vlk teda nás ještě zkouší stíhat, tak snad se mu to nepovede. Tak tady si to trošičku zkrátíme zase přes trávu a pozor, nabíráme lepší rychlost, zařídíme se za něj, vzduchová kapsa. Tak on se tady přibrzdil, což si myslím, že já nemusím, já to tady tak trošičku střihnu zase. Dobrý, já si myslím, že fajn. Tentokrát jsme dokonce nepoužívali ani tolik nějaký přijíždějící taktiky skrze to, že do nich napálíme a předjedeme. Což je asi celkem fajn. Nechci být zákeřný řidič. Pojďme, ještě máme před sebou kratší úsek, na kterém se nechci nechat přidat. Dobrý, zase jsme to tady zkrátili. Je to fajn, že se to takhle můžete zkrátit, že jo? Protože kdybychom se to nemohli zkrátit, tak by to mohlo být špatný, dobrý. Tak, finish 500 metrů před nama. Ale Gali nabírá celkem dobrou rychlost. To bude ještě... to si děláš srandu! Ne, jak nás přijel. Vzduchová kapsa, přesně to, co jsme chtěli udělat my, tak udělal on nám.
A jak nabral tu rychlost, to je šmejt, Jaguar, no, tak Jaguar proti BMWčku. Sakra. Každopádně pořadí v eventu máme stále na prvním místě, ale teda sakra. Hasgill teda, to je šmejt s Jaguarem, no. To nám teda teďka celkem teda udělal čáru přes rozpočet, teda nemyslel jsem si, že dojedeme druzí. To mě mrzí teda celkem, ale bohužel jako viděli jste, že v podstatě tam ta rovinka byla jeho, no. Ta rovinka, já jsem se snažil v podstatě jenom ho tak nějak blokovat, ale předěl nás krásně, no, předěl nás krásně. Možná jsem se na to nemusel ani vůbec soustředit a třeba by to dopadlo trošičku lépe, ale myslím si, že fakt v rámci možností to prostě lépe udělat nešlo. Máme tady nějakého rivala, kterýho bychom si mohli zkusit, proč ne? Jsme ještě neskoušeli tady tuhle featureku tady této hry, tak proč by taky ne? Máme tady tím pádem tady challenge, high speed circle. A máme prostě porazit tady toho rivala, takže jdeme na to. Dostaneme za to nějaký bodíky. Předpokládám, že se jde na čas. Tak, trošku jsme to tady osolili. Jo, fucking laus a celkem mě ujíždí. OK, to máme porazit. Jak mě ujel úplně netka na začátku. Zajímavě mě ujel teda celkem jako. Nevím, jestli to takhle měli takhle ujet netka na začátku. Já ho mám fakt jako stíhat, ale teda... Co se týče akcelerace, tak to měl velice slušnou vůči nám. My jsme to tam možná trošičku přepálili, co se týče toho, co se týče plynu, tím pádem jsme to tam trošičku protočili, ty pneumatiky, ale tak třeba top speed nebude mít zase tak velkou. Třeba na tom top speedu ho tak nějak doženeme. Já se budu muset fakt snažit ho dohánět v každém kousku, kde bohužel ale musíme zpomalit, a i kdybychom nechtěli, tak prostě tady musíme. Každopádně jdeme proti Ghostovi, což je fajn, že vlastně nemá, do nás nemůže ani on, ani my do ní narazit. Zase jsem tady protočil, no prostě BMWčko, no. To je těžký. On se nám bude přetáčet celou dobu. Ale těším se, až si koupím potom nějaký další auto. To je fajn, že fakt tady těch aut je spousta a neměl by být zase takový potom problém to měnit. Takže snad to bude celkem zatím v pohodě a budeme si moct vybrat spoustu těch, spoustu aut. Každopádně jak vidíte, tak dneska teda ne, tady tu challenge, to nedáme. Nechci, já to nechci jet. Finish rivals. A půjdeme spíš na další závod, ještě nějaký jeden. To bude asi pro nás teďka v tuto chvíli lepší. Dokonce jsme i dostali nějaké body, tak proč sakra ne, to se mi líbí, že jsme dostali body. Každopádně dokonce i 2000 zkušeností, to je celkem stočný. Ještě 8000 do dalšího levelu. Ale v tuto chvíli teda ne, půjdeme ještě na druhý závod, ať si to ještě rozjíždíme, odjezdíme minimálně ten jeden závod, který se nachází kde pak. Který se nachází tady, je to speed, to znamená, nebo speed, jakože je to sprint, to znamená ne více kol. A máme tady nějaký progres, co pak to máme? Wheel spin, pozor, budeme tady hazardéři, hazardovat tady na automatu, a co vyhrajeme? Jsou tam dokonce i nějaké auto, jenom 20 000, bylo tam aj víc. Ale bohužel se na to nepovedlo, no, co se dá dělat. Počkej, už jsem spinoval, ne? Nebo ještě jednou můžu? Nevím. Když máme další level, tak budeme moct spinovat právě na tady tomhle tom. Na tady tomhle přístroji. 16 000, OK. Což je celkem fajn, že si takhle tímhle způsobem můžete aspoň něco málo vydělat. Jak mě tady Audi nás zkouší přidíždět. Uděláme něco, co se v téhle hře může. To se mě líbí, prostě projedete to tady skrz, prostě nějaký vinice, nevinice, prostě jedu a nezastavuju se. Tady se možná zastavím o nějaký strom. Wow. Jo, a dobrý teda, vydrželi jsme celkem dlouho, myslel jsem si, že trefíme hnedka tam ten první strom, co tam byl nastražen, ale ten jsme projeli celkem v pohodě. Sranda, mně se tohle líbí, jak prostě si to takhle zkrátíte, whatever, prostě jedu si k dalšímu závodu, nemám čas. Jedu dál. To je pěkný. Tak, auto opravené. Jak říkám, tady destrukce nějaká velká není, což mi teda vůbec u téhle hry nevadí, protože já si to prostě užívám jenom jako takovou arkádovku. Jak vidíte, tak já si nenastavuju vůbec nic. Nenastavuju si nějaký lepší, možná bych si tam dokonce dalo nastavit, aby se mi to auto tolik nepřetáčelo, když u toho BMWčka by to šlo asi celkem těžko nastavit. Ale i přesto všechno prostě to tak nějak jenom prostě si užívám, nenastavuju si žádnou tady obtížnost, žádný tuning. I když na ten tuning bychom se možná v tuto chvíli mohli podívat. Schválně, co tam všechno najdeme. Jasně, neboj se, my budeme se fokusovat úplně na maximum, aby jsme vyhráli. To je protože ten Jaguar je zlej, ten se mi nelíbí. Připadně tuning, schválně, co tady najdeme.
Ježiš, to mě mrzí, že tady se to můžete přečíst a už byste to pochopili, ale oni vám to ještě musí říct a v tu chvíli nemůžete to prostě jako dát OK, jakože chlapu, jasně, v pohodě. Tak. Jo, tady bychom si mohli nastavit prostě tady všechny tady tyhle věci. Ale abych řekl pravdu, tak já to nebudu dělat. Já to nebudu dělat a to je zjedno, počkejte, nebyl tam nějaký setup, který by mi to s tím pomohl? Setup manager, pozor. Ne. Já to nebudu dělat, protože lidi, já se v tom nevyznám. Já sám nejsem nějaký tady odborník přes závodní hry, což jste si možná už všimli i podle toho, jak jezdím. A tím pádem si to nechci zbytečně to auto ještě rozbít. Určitě je to nastavený tak nějak jako pro casual hráče v tuto chvíli, to znamená, že v podstatě fakt jako to máte tak, aby se s tím dalo řídit. A kdybych si to já špatně přenastavil, tak by to možná bylo ještě horší to auto. Takže to v tuhle chvíli určitě nechci. A tím pádem to nechám zatím tak, jak to je. Třeba se potom podívám někam na internet, aby mě fakt napíše více lidí z vás, jak to mám nastavit a já si řeknu OK, já vás teda poslechnu a půjdu do toho, ale v tuto chvíli prostě ne, v tuto chvíli se mi to ještě takhle nechce dělat. Každopádně máme teďka velice zajímavý závod, který se nejezdí v podstatě vůbec na zatím asfaltu, ale takhle různě tady na nějakých zase vinicích, mezi vinicema a nějakých polích a podobně, což by teda Jaguaru zrovna taky nemuselo úplně vyhovovat. Dobrý. Stočili. Každopádně kde pak máme Jaguara. Tady máme, na druhém místě. Domů jsem si málem nevšiml, nebo ne nevšiml, ale špatně jsem zatočil, tím pádem bohužel jsem musel zpomalit. A propadli jsme se na 7. místo. V polovině závodu CCA, takže by to chtělo zase zrychlit. Protože to evidentně teďka chvilku budeme na asfaltu, což znamená, že ten nám Jaguar trošičku asi ujede. Což se nám taky moc úplně nelíbí. O, dostali jsme skill point, ale teďka skill point teda neřešíme, teďka jsme uprostřed závodu. Což teďka je náš hlavním cílem předjet minimálně toho Jaguara, protože když předjedeme Jaguara, který je zase evidentně na tom celkem dobře, tak to... Co? Já jsem myslel checkpoint, aha. Tak nic, dobře, tak já si to dám znova. Já jsem tam myslel nějaký checkpoint, což jsem si nevšiml. Tím pádem jsem se propadl celkem hodně dolů a už bych to v tuhle chvíli asi nezvládl na nějaký lepší místo a já, protože jsem takovýhle typ člověka, to už určitě víte ze streamu a všude, kde se můžu opakovat, tak prostě, když můžu dělat nějakou challenge na nějaký lepší čas a podobně, tak většinou dělám docela dlouho. Ale nedělám to dlouho, že by mi to třeba nešlo, ale prostě protože chci dostat to nejlepší osobní, co tam vždycky jde, takže i tady prostě nějaký 10. místo, to fakt ne, to je špatný, to bych si nebyl za sebou vůbec, ale vůbec spokojený. Jinak teďka na mě krásně svítí slunko, protože samozřejmě my jsme v té Francii. Já jsem v té Francii samozřejmě taky, takže samozřejmě to, jak vidíte na té webkameře, to je právě díky tomu, jak se teďka nacházíme v té Francii. A proto je tady na mě tak svítí to slunko samozřejmě, jo? Kdybyste nevěděli. Tak, teď jsem to hezky tady projel, celkem jsem se tady tak trošku prodriftoval. A pojďme, ten Jaguar se drží dobře na tom druhém místě. Ten skok mě nepomůže. Ten skok mě vůbec nepomohl, protože jsem potom tam nemohl hnedka zpomalit, jak jsem chtěl původně. A co se dá dělat? Jo, jak se tam oba rozbili. Ale ne, Jaguar je přede mnou, sakra. Tak pojďme, stíhací jízda na toho Jaguara. Ten Jaguar je prostě náš, ten musí prostě být za náma. Já myslím, že ty body by možná ani nestačily na tom druhém místě, ale teda kdybych já byl na druhém místě, on na prvním, ale i přesto prostě ne. Já se to chci pojistit tím prvním místem. Pojď ty, Jaguar. Tady jsem minule už nějak vypadl, myslím, v tomhle místě to už tak nějak potom mě úplně nevyšlo. Tím pádem se o to více teďka budu snažit, aby to všechno vyšlo v pohodě. Jo, tady to bylo, tam ten checkpoint jsem právě vynechal. O! Dobrý. Hezky, Jaguar jsem taky nějak úplně zasekl o něco, nevím o co, ale zasekl se. To bylo pro nás fajn. Díky, kámo. Nějaký ten kleno, nebo jak se jmenuje. Tak ten nám teďka hezky udělal tady zástrčku. Hop, dobrý, tak hezky jsme si najeli zpátky na ten teď. A pojďme. 90%. Yes, paráda, jsme tam, ale teda nebylo to vůbec lehký teda. Myslel jsem si, že to nebude tak těžký ta hra. Každopádně, vidíte ho, ne počkej, kde? Jo, na třetím místě, ale pozor, on si vyměnil auto. Hasgill už byl s Alfa Romeo, to je ale šmejt, si to vyměnil, říkal si, tyjo, na takovýhle závod to si vezmu nějaký jiný auto, Jaguar se sem nehodí, což jsem si teda taky myslel, no, to je šmejt.
Každopádně super, tak. Event 3 ze 3, tím pádem jsme dokončili tady tenhle event, předpokládám celý už, pokud to bude ještě nějaký velký grand finále nebo tak něco, ale myslím si, že ne, už kvůli tomu, že jsme právě dostali i první achievement právě za vyhraný tento šampionát, takže paráda. Takže tady tento Castello šampionát máme vyhraný. A aby jsme se dostali na Horizon Final, tak musíme vyhrát ještě další 14 šampionátů. Což znamená dalších 14x3, to znamená 42 dalších závodů. Nebo ne, nemusíme vyhrát 42 závodů, ale v podstatě za 42 závodů bychom se měli dostat tak nějak, aby jsme vyhráli ty šampionáty. Takže, jak jste mohli vidět, teď jsem měl dvě první místa a jedno druhé místo, což na to tak nějak vyšlo. A takhle to nějak bude asi vždycky vycházet. Takže fajn, vyhráli jsme 6464 bodů. Mě možná mohl stát i na ten třetí level. A 28 bodů, tak to mě naštve. Ale co se dá dělat? Nechci žádnou challenge. Nechci proti Dandymu, který je vlastně šéf z mého projektu XKTV, což určitě taky znáte, pokud ne, tak je to škoda, protože pro ně občas i streamu. A máme tady další šampionát otevřený. Další otevřený šampionát, ale ten se už podíváme nejspíš příště, protože v tuto chvíli už bychom žádný další závod nestihli. A opravdu se omlouvám za to, jak tady na mě se blbě svítí to slunko, ale prostě vidíte, no, ve Francii je prostě teplo, no. Ve Francii je teplo a když je teplo, tak prostě svítí sluníčko, no. Takže asi tak, lidi. Takže já už to pro tuto chvíli ukončím, ještě nemáme sice 20 minut, ale přesto nechci, jak jsem říkal, nechci to nějak zbytečně úplně uměle natahovat nebo tak něco, nebo nechci prostě dělat nějaký takový ty věci, že bych teďka to zrychlil zbytečně a podobně. Ale počkej, 250 XP, to by mi mělo stačit na třetí level, že jo? Že jo? Co je, stačilo mi to nebo ne? Jak to poznám? Asi nestačilo, nebo nevím. Každopádně, ptali jste se mě i na ten Fast and Furious, na tu rychlá zběsila sedmičku, na ten standalone datadisk, právě k Forza Horizon. Na ten se určitě společně taky podíváme, já se ho teďka asi nejspíš i hnedka potom jak dotočím tady tohle video, si ho dám stahovat, abych na to právě tak nějak potom nezapomněl, protože v tuto chvíli je ještě tady toto DLCčko zdarma, takže proč bych toho sakra neměl využít, to by byla moje blbost, kdybych to nevyužil. A tím pádem, že se asi opravdu rozloučím, nevím, teďka jsem měl načít tady ty body někam asi jinam evidentně, protože fakt teďka nemám tam, kam bych to chtěl. Každopádně teďka ještě můžeme v rychlosti jít tady k tomu zelenému okýčku, což nevím teda co je, ale to se brzy dozvíme. Já si myslím, že to možná bude nějaký nakupování aut. Something new I've organized for this year's festival is the Horizon bucket list. A list of things you've just got to do while you're at the festival. Aha, pozor, bucket list. To budeme dělat nějakou tu challenge. I've had cars like this placed all over Europe. Inside the car you'll find a set of instructions, a challenge. If you only complete one thing this summer, make it the bucket list. OK, tak to ještě zkusíme. Tady ty challenge by měly být celkem lehký, nebo ne lehký, celkem krátký. Takže si myslím, že to bude v pohodě, že to dáme hnedka. Beat the speed target, OK. Jdeme na to. 29 km, takže to nebude úplně krátký. Ježíš, já se koukám tady na všechny ty. 201 km za hodinu máme dát a máme dát a máme to dát v podstatě za tu minutu, za ty dvě minuty. OK. Wow, se celkem blbě řídí. Turn left ani náhodou. Já potřebuji dát velkou rychlost. A dojet tam. Ono to je jako ta průměrná rychlost. Ten target jako taková, ta 201 km, to je to, abyste to dali. To je to prostě, abyste to dali, takže to ještě není zase tak těžký teďka v tuto chvíli. Jak to bylo vidět, tak to je bylo zatím easy challenge tady tahle, takže v pohodě. A je to tam. Success. Paráda. Tak jo, to jsme dali úplně v pohodě, což je fajn, dostali jsme dokonce i achievement další, což je super. Dostali jsme nějaký zkušenosti, to znamená, že ten třetí level už tuto chvíli dáme určitě, což se právě stalo, tím pádem si můžeme ještě na konci ještě jednou protočit tam ten automat a třeba tam dokonce padne už něco lepšího, než nějakých pár drobných, co nám tam dvakrát padlo. A potom už se s váma teda rozloučím, teď jsem to takhle tímhle způsobem hezky natáhl, myslím si, že takováhle věc vždycky na pár minutek je super. A my si teďka teda v tuto chvíli ještě teda zkusíme protočit ten wheel spin. Jo, super, jde to. Tak schválně, co nám tam tentokrát padne. Uvidíme. Chtělo by to nějaký auto třeba, to bylo fajn. Pozor, 30 000, tak rozhodně lepší než minule. Sice to není auto, ale i přesto je to fajn. A to je teda pro dnešní díl všechno. Tak já si to tady hezky hodím to auto.
Krásný, krásný, krásný. Jo, takový auto by mi taky stačilo. Proč ne, že? Tak jo lidi, já doufám, že jste si dnešní díl užili, pokud ano, nezapomeňte dát zase like po toto video, protože ta podpora u této série je úplně neskutečná a já doufám, že ještě několik dílů vydrží, protože pokud ano, tak samozřejmě se mě to o to vždycky bude lépe natáčet, protože pokud vidím, že prostě 800-900 lidí dalo like pod to video, tak prostě chápu, že vás to opravdu baví a že chcete natáčet další díly a podobně a tím pádem vím, že prostě fakt jako to má smysl natáčet, takže asi tak. Takže já doufám, že jste si dnešní díl užili, ještě jednou, pokud se vám líbil, nezapomeňte dát like pod toto video, napište mi do komentářů, jak se vám dnešní díl líbil, a pokud nemáte odběr na mém YouTube kanálu, nezapomeňte dát také odběr na můj YouTube kanál, případně také na moji Facebookovou stránku, a popřípadě můžete sledovat ještě třeba na Instagramu a na dalších sociálních sítí, a také určitě nezapomeňte dát můj Twitch kanál, na kterém ještě dneska večer, to znamená 4.4., bude nejspíš stream z Bloodborne a spoustu dalších her a bude to zase podle mě hodně, hodně dobrý a hodně dlouhý stream, takže doufám, že dorazíte. Mějte se krásně lidi a uvidíme se příště. Čau.